Zdravím vás, přátelé, tady je Farky a vítejte u dalšího videa, ve kterém si budeme povídat o zemi. Hodně z vás mi psalo, že chcete vidět Kanadu, tak tady máte 15 faktů o Kanadě. Slovo Kanada pochází z dialektu, který používali domorodí lidé žijící u řeky svatého Vavřince. Kanada tedy v překladu znamená buď země, vesnice nebo osídlení. Kanada je nejvzdělanější zemí světa. Více než polovina obyvatel má totiž vysokoškolské vzdělání. Nejnižší naměřenou teplotou v Kanadě bylo minus 63 stupňů Celsia. Zaznamenána byla v roce 1947 ve vesnici Snak. V Kanadě se nachází více přírodních jezer nežli ve všech zbylých zemích světa dohromady. Od roku 2014 je v Kanadě povolena prostituce. I když však nabízení těchto služeb legální je, jejich využívání, tedy placení za ně, už legální není. Poznávací značky na severozápadě země mají tvar ledního medvěda. U ostrova Newfoundland zamrzá Atlantský oceán. Místní obyvatelé tak bruslí na oceánu podobně, jako se u nás bruslí na rybníku. Mezi USA a Kanadou je nejdelší mezinárodní hranice světa, která postrádá vojenskou obranu. Hranice je dlouhá 8891 km, čemuž hodně pomáhá i část mezi Kanadou a Aljaškou. V některých částech Kanady je gravitace o trošku nižší než ve zbytku světa. Tento fenomén byl objeven v 60. letech 20. století. Po Saudské Arábii a Venezuele má Kanada třetí největší světové zásoby ropy na světě. Kanada, podobně jako Mexiko, Indie nebo třeba Rusko, má na svých bankovkách vyvýšená místa. Díky nim tak slepí lidé dokáží rozeznat, o jaké bankovky jde. Roku 1967 byla Eiffelova věž málem převezena do kanadského Montrealu. Od plánu se ale nakonec upustilo, protože nebyl moc praktický. V přepočtu na jednoho obyvatele má Kanada největší spotřebu koblih a nejvíce prodejen s koblihami na světě. Národním zvířetem země je od roku 1975 bobr. A pizzu Havaj vytvořil muž řecko-kanadského původu v Kanadě roku 1962. Inspirací mu byla čínská kuchyně, která míchá sladké a slané chutě. Dámy a pánové, já doufám, že se vám dnešní video líbilo. Pokud jo, zanechte tady like a odběr a nezapomeňte napsat do komentářů, jakou další zemi byste chtěli vidět příště. Já jsem Farky a těším se na vás u dalšího videa. Pa, pa.